Dobrý večer. Na zdraví. My ze spolu do řady. Něco vám zahraje. Yeah!
chceme poděkovat kapele Azerbajdžán za pozvání, že tady můžeme hrát, je to tady skvělý. Super. Teď vám zahrajeme, že vidíte, že jsme velmi starý. Starý to znáte, že co to znamená. Takže co jsme dokázali? Veliký kulový hovno, to znamená. We'll be right back.
Yeah.
z roku 1979. Takže je to hodně starý, ale uctivý služebník. Děti, ale šampus chutná pořád stejně. We'll be right back.
ráno zase něco zahrajeme. 10 se končí, že jo, to tak. Nemusí se. Jo, dokud policie nás tady nepřijde vyboukat. Ale dobrá. Tak jeden. Tak dobře. Děkuji. Píseň je rychlá. Teď zahrajeme pro změnu něco rychlého. Předtím to bylo trošku pomalejší. Děkuji. Vidíš,
máme docela kliku, že nám tady, no, rozumíte tomu, co zpíváme? Asi ne, ale to je jedno, protože my hrajeme samé smutná historie. Všechno deprese, tak. Co bychom měli hrát jinýho, že jo? A tohle je obzvlášť, jako zvlášť smutná historie. Jo. Já bych řekl, že už ujel vlak. Na to je všechno prdeli prostě. Zase smutná historie. Neboj, bude, tebe bude novinka. Byl jsem u spodě! To mi bude na podě, a víc já byla, že si se víc se víc. Nebe se věc, tohle se do srpě, a tam já to mě tak je božký. Když to se mě děl, to mi bude mít spod, něco pak se hledáš, já to hlásem spod. Yeah.
Děkuji. Takže nevím, jak to dopadne. We'll be right back.
máme čas ještě. Jo, budu. Nás tady nezatkli všechny. Obvykle nám vždycky říkají, běžte do prdele, jako jeřím. Zdjęcia i montaż.
ktoś ma jedynie czas. Kryształ nie mieli, by się chronić się w tej Rzeklonej, co ma dziś, to aby nie być na tej. Do zapięcia, do zapięcia, do zapięcia.